Steiner mě napovídá, že tam stáli výzkumně jede bagr. Tatra má výhodu v tom, že umí vyrábět modulární motory a dokonce byly dvouválcové motory pohne od Tatry. Opravdu je to o tom správné najetí a naklonění toho vozu a nikdy nevíte, kdy to auto si může převrátit. To znamená, že teď se musí souhnout. Je to trošku možná zeslabím, trošku je to nahoukává. A musí si klidně najet tak, aby samozřejmě se pak trefil do té branky a tady jsme říkali, musí si dotknout.
zadaří právě z tomu stupránku, kterou má tady nějak někdy. Bez směru, tak aby to neuklouzlo a aby se té branky nedotkly. Nějaký prostor tam k tomu manévru mají. Děláte srandu, já jsem to možná ještě říkal, možná jste to slyšeli tomu éteru, možná taky ne. Ale 31.7. se mi na Facebooku ukázala reklama na vánoční stromečky. Tak jsem to teda nazdílel, napsal jsem tom, že si to teda budu muset pořídit. A protože bydlím kousek od nějaký aleje a foukal vítr, tak jestli nebo ne, za 3 dny mi stromeček vlítnul do okna, rozbil mi okno a já neměl vánoční výzdoby. Čili asi tu, všechno odřezali, okno je okny díra. Výstavky. A dneska tam mám prkno, ale v pondělí už mám přijít pan sklenář, měl udělat nový okno, tak to být nový, ale to prostě to je na bakaláře nebo na nějakou knížku, to dnes nějaký krátký příběh, kde se vám objeví reklama na vánoční stromeček. Jsem se měl možná napsat název tý firmy, ale to je nabízela. A pak si to byl první sekundní okno. A dohrál Ed Sheeran. Všimáte se, jako, že teď si přijde nějaký umělec, se vyprodá Letnou. To jsou počty 60 tisíc, 50 tisíc. Asi založí nějakou kapelu. Viděl bych to Evávačí Revival. Ještě tomu vyzývám a prosím všechny, abyste dbali zvýšené opatrnosti, zejména tady nahoře, na té hraně, jsou tady kabely. Ještě, že jsem bydlel v Bílině, tam je vedle elektrárna a dole, tak jsem na ten kouf. A ten MS je zvyklej. Za ty roky traktory, ale už taky.